Nazdárek a Špárek. Ahoj děti, zdravím vás ze střediska. Jsem zase u svého loutkového divadla, které je plné pohádek. A aby vám po nás nebylo smutno, tak my vám dneska s našimi kamarády v divadle zahrajeme pohádku. Možná ji znáte. Je o takové krásné princezně, která se jmenuje Šipková Růženka. Bylo jednou jedno království a v tom království byl veliký zámek a v tom zámku bydl pan král s paní královnou. Byl to moc hodný pan král a moc hodná paní královna. Všichni je měli rádi, oni všem lidem v zemi pomáhali, ale přece jenom jedno trápení měli. Je to už dlouho, co jsou spolu a nemají žádné děťátko. Paní královna je z toho smutná, pan král je z toho smutný. A tak to trvalo mnoho let a už se s tím oba smířili, že tedy děti mít nebudou. A pak se jim jednoho dne přece jenom narodila holčička, dceruška a dali jí jméno Růženka. Pane králi, ta naše dceruška je tak krásná. Je moc krásná královno a dali jsme jí krásné jméno. V našem království je spousta růží a ona bude ta nejspanilejší ze všech. Měli jsme i krásné křtiny. Tolik lidí přišlo. Jenom mě mrzí, že se tady neukázaly ty tři sudičky, které jsme pozvali. To je pravda, to je mi líto. Ale počkej, někdo přichází. Dobrý den, králi a královno. Dobrý den, sudičko. Už jsme si říkali, že jste se nějak zpozdila. No to víte, něco mě zdrželo, ale vidím, jak máte nádhernou dcerušku. Hned jí musím popřát něco krásného. Dýchám ti, dýchám na líčka. Buď splnila jak růžička. Pane králi, moc se omlouvám, spozdila jsem se, nejdu příliš pozdě. Dobrý den, rádi vás vidíme, jen přistupte blíž k naší dcerušce. Ale ta je krásná, to je rozkošná holčička, já jí musím něco pěkného popřát. Dýchám ti, dýchám na rtíky. Zpívej na všechny slavíky. Pane králi, to bude mít naše růženka krásný život. Sudičky jí přejí samé krásné věci. Ano, ano, pravdu díte, má drahá, samé krásné věci. Už se moc těším, jak ji budeme vychovávat. Ha, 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 moc se netěšte. Ještě jsem tady já. Mohu se zeptat, ctěná dámo, co tady pohledáváte? Přicházím z půlnočního království. Tam se nesmí slavit, ani zpívat, ani se scházet. Ale, to je zvláštní království, takové my tady ani neznáme. U nás je to úplně jinak. A můžeme vám nějak pomoci? Vy mi nemusíte nic pomáhat. Já pomůžu vám, to uvidíte, jen se těšte. Až 17 let uplyne, ta vaše holka se o trn píchne a zahyne. Cože? Co to povídáte, ženo? Jejda, králi, co to snad bylo? Není možné. Já mám veliký strach o naší růženku. Co budeme dělat? Nebojte se, pane králi a paní královno. Ještě jsem tady já, třetí sudička. Ještěže to? Neřekla jsem ještě své proroctví. A pokusím se napravit, co budu moci. Prosím. Růženko, nezemřeš. 100 let budeš spát. Více už nemohu ti dát. Děkujeme. Královno,
To je ale neštěstí. Ach, pane králi, co budeme dělat? Mám takový strach o naši růženku. Jsem jednou pan král. Postavím se k tomu čelem. Každá situace má určitě nějaké řešení. Cože to ta zlá babice sudice říkala? Že se naše růženka píchne o nějaký trn nebo možná něco ostrého, já teď nevím, ale že zahyne. Neboj se, má drahá, růženku ochráníme. Když se nebude mít o co píchnout, tak nemůže zahynout. A v tom případě na vědomost dávám, že všechny ostré předměty z království musí být odstraněny nebo stupeny. A máme tady také moc růží. V tom případě všechny růže musí být vysekány. Trny jsou moc ostré, to je pravda. A tak, milé děti, léta utíkala. Panu králi a paní královně každý rok přibyl pramen šedivých vlasů. A už se blíží 17. narozeniny naší milé růženky. To budete koukat, jaká je z ní teď krásná princezna a jak je milá a umí také krásně zpívat. Má drahá královno, dnes má růženka 17 let. Zdá se, že se nám podařilo ji ochránit. Myslím si, že máš pravdu, králi. Je z ní taková krásná dívka a nikde ani jeden trn, prosím tě, ať to ještě překontrolují. No určitě, určitě, to víš, že jo, už jsem dával pokyny, ať ji pořádně dneska chrání a hlídají a v kuchyni ať upečou velikánský dort se 17 svíčkami a také plno pečeně a také plno koláčů, vždyť přijdou vzácní hosté, bude to velikánská oslava. Už se moc těším na tu krásnou oslavu. Maminko, tatínku, dobré ráno. Tady jde ta naše holčička. Dobré ráno, růženko. Jak pak jsi se dneska vyspinkala? Moc krásně. Tolik se těším na svoje narozeniny. My také, zlatíčko, my také. Jseš úplně dorůžová dnes. Ano, ano. Já bych se ale chtěla ještě nejdřív projet na koni, smím? No, podle toho, kam by si chtěla jet, zlatíčko. No to kousek za naše zahrady, do lesa. Ne, do lesa v žádném případě. Zůstaneš dneska raději v zámecké zahradě, můžeš si tam procházet, já řeknu panu zahradníkovi, ať na tebe dohlédne. Dobře, tak já si budu hrát s míčkem a podívám se, co dělá pan zahradník. Ale pan zahradník má, pane králi, dneska spoustu práce, chystá květinovou výzdobu. To je pravda. Zlatíčko, hrej si s míčkem, ale jenom kolem bazénku a v zámeckém parku. Dobře, tatíčku, dobře, maminko. Tak já půjdu do zahrady. Tak papa, krásný den. Uvidíme se odpoledne. Míčku, počkej na mě, míčku. Kde je ten pan zahradník? Nikde ho nevidím. Je, zahrala bych si s ním, třeba by si se mnou chvilku házel. Tralala, tralala, kočička se vdávala. Je, počkej, míčku, počkej. Je, tady jsou nějaké dveře. Ty jsem nikdy neviděla. Tady jsem ještě nikdy nebyla. Asi vedou nahoru do věže. Och, to bylo schodu. Kam jsem se to dostala? Dobrý den, babičko. Dobrý den, děvenko. Vy tady bydlíte? No, dalo by se říci. Bydlím, nebydlím a zalévám zrovna kytičky. Zaléváte, babičko? A můžu vám pomoci? No jistě, děvče přičinlivé. Vem si konvičku a zalej tady begonii třeba. To jsou krásné květiny, babičko. Fialky, petunie, begonie. A co je tohle za kytičku, babičko? Ta je krásná. Takovou jsem ještě nikdy neviděla. Neviděla, ale to se divím.
Ta má ze všech kytíček nejlíbější vůni. A navíc má jméno jako ty děvče. To se divím, že si o ní ještě neslyšela. Jmenuje se Růžička. Jen pojď, pojď, přivoň si, líbá vůně, pojď blíž nosáčkem. Růžička, říkáte, no to já si přivoním. No taky si ji pohlaď, na, pohlaď si ji, tak, ještě kousek si ji pohlaď. Tam, jo. To jsem se ale píchla, babičko. To je v pořádku. Jo. Usnula a sní celé království. A tak, milé děti, usnula šípková růženka a sní celý zámek. Pan král i paní královna, všichni sloužící a také usnuli všechna zvířátka v zámku a v podhradí. A všechny kytičky taky usnuli. Jenom ta jedna jediná kytička nespala. Ta růžička, co byla v té věži, ta rostla a rostla a rostla tak rychle, že než byste napočítali 10, zarostl celý zámek růžovým trním. Zarůstal zámek, zarůstal a trvalo to mnoho let, kdy už z něj nebyla vidět nic jiného než věžička. A lidé už ani nevěděli, co to vlastně se zámkem stalo. Říkali si, že je asi začarován, časem si na to zvykli a o pány se nestarali. 99krát lidé pole osili a tolikrát pole sklidili. 99krát meze sníh zavál a tolikrát jej tam jaro odkrylo. A když posté lidé pole osili a travička se posté na mezích zazelenala a všechno rozkvetlo, zabloudil v ty končiny královský princ z daleké země. Putoval světem pro zábavu i pro zkušenost a přišel až k našemu růžovému zámku. Co to vidím, to je ale zvláštní, jako by tady byla růžová hora, ale trčí tady věž. To musí být zámek zarostlý růžemi a ty růže tak voní, úplně mě to táhne se k zámku jít podívat. A co se to děje? Růže se přede mnou sami rozestupují. Nuže půjdu se podívat. A co to? Růže se mi nad hlavou vloubí splétají. A tady vidím padací most. Přede mnou padl, mohu přes něj přejít. A tamhle brána se otevírá. No půjdu se podívat do té chodby, která mě tak láká. A tak to tam voní. Už jsem prošel mnoha chodbami. To je ale bludiště. Co je tohle za zvláštní věž? A taková
Zajímavá bledá zář tady září. A co to vidím? Kdo pak to tady leží? To je ale nádherná spanilá dívka. A jak něžně oddychuje. Ach, musím ji políbit, jinak to nedokážu. Och, to jsem se ale lekla. Jejda. Dobrý den. Slečno, vy jste se vzbudila. Co to máte za zvláštní zámek? Jedna růže vedle druhé. Já vlastně ani nevím. Vy jste princ? Ano. A tady ta růže je pro vás. O, to je krásná květina. A jak se děkuji vám. A jak se jmenujete? Jmenuji se Růženka. Ach, mohl bych se seznámit s vašimi rodiči, Růženko. To víte, že ano, princi. Budu moc ráda. A tak se děti, princ s princeznou, vydali do hlavní královské síně. A mezi tím, co procházeli hradem, tak všechny růže zmizely, sjeli ze střechy jako poklouzačce. A když princezna s princem přicházeli do královské síně, král s královnou se probouzeli, stejně jako všichni na zámku. Pane králi, co to bylo? Už máme nachystanou tu hostinu? To jsme si ale nějak zdřímli, vidíte, drahý. Och, nevím, co to bylo, královno. No, myslím, že už je všechno připravené. Tak pojďte, královno, za chviličku určitě přijde Růženka. Paní královno, podívejte se na to. No to snad není možné. Naše Růženka se vede za ruku s nějakým cizím jinochem. Co si to dovolujete, mladíku? Och, Růženko, honem zahoď ten proklatý kvítek. Maminko, neboj se, ten už mi neublíží. Jak to? To nám vysvětlete. Já bych vám to s dovolením rád vysvětlil. Já jsem přijížděl k zámku, k vašemu zámku, na koni. A co to nevidím? Ze zámku byla vidět jenom věž. Vše ostatní bylo zarostlé růžemi. A když jsem se pak přiblížil, tu sami se ty růže přede mnou rozestupovaly a louby tvořily a já vešel do vašeho hradu branou a chodbou, dalekou předalekou jsem šel a všude ty růže a trní a ta vůně a sluncem byly ty chodby zalité, až jsem po schodech vystoupal do jedné vysoké věže a v té věži jsem našel vaši spící dceru, Růženku. A já jsem tedy neodolal a víte, políbili. No, ale díky tomu se vaše princezna, vaše Růženka probudila. No to jsme rádi, Růženko. Ale pane králi, to tedy znamená, že jsme spali 100 let. Ano, vypadá to na to, že jste spali 100 let. Všechny ty růže pak náhle zmizely. To víte, zdá se, že to prokletí, které váš zámek sužovalo, už bude pryč. Jak jsem ráda, že už je to za námi, Růženko naše milovaná. Víte, pane králi, paní královno, já bych měl takovou prosbu. Mohl bych vás, prosím vás, požádat o ruku vaší sličné princezny Růženky. No, já myslím, že by to šlo. Co myslíš, královno, je to chrabrý mladík? Jsem stejného názoru, králi můj. Je, maminko, tatínku, to je krásné, děkuji vám. Já už se tak těším. Bude svatba. A co kdybychom tu svatbu udělali k těm růženčiným 17. narozeninám? No ano, rovnou teď, když to máme všechno nachystáno. Byla veliká a hrála jim tam.
prstíčky, zavřeme je do pěstičky, bum, bum, na vrátka, už skončila pohádka.